Vítejte u podcastu GastroScout, podcastu o gastronomii z Ostravy a Moravskoslezského kraje. Podcast GastroScout je společným projektem magazínu Patriot, Cocafe a Pojez. Magazín Patriot dnes natáčí na Velké Žranici a hostem podcastu GastroScout je Petr Klasnička. Dobrý den. Dobrý den. Petře, co je to dnes pražírna Fathers? Já mám tušení, že kromě kaváren Cocafe, kterých je dneska už 4 až 5, mám pocit, tak jste v nějakých stovkách a stovkách kaváren po celé České republice i po Evropě. Patříte který k největším pražírnám v Česku? Těžká otázka na začátek hned. K největším pražírnám v Česku s výběrovou kávou asi. Jako nemyslím si, že tady se dá úplně takhle jako škálovat, protože jsou různé měřítka, kterýma se to dá měřit. Objem jeden, pak samozřejmě množství zákazníků, případně je to o tom, jakou ta pražírna prodává kávu. To znamená, že třeba i ten obrat ve finále může dělat ty rozdíly. Ale myslím, že se nám podařilo za těch posledních 5 let se dostat jako mezi ty největší, což pro mě osobně je hlavně super, protože jsme schopni více a více dávat jako support těm našim zákazníkům a kavárnám. Mě hrozně zajímá, jak začíná ten kávový příběh. Byl jste od malička příznivcem dobré kávy a vzpomenete si ještě na to, kdy jste vypil svoje první kafe a jak vám chutnalo? První kafe si nespomenu, asi. Jako bylo to podle mě někde tady na rohu toho baráku, kde sedíme, protože tady jsem vlastně od svých 5 let bydlel. Až do svatby skoro. A myslím si, že to tehdy bylo spíš nějaké rozpustné kafe, anebo s babičkou Turek na chatě, ale co to bylo, to vůbec nevím a rozhodně mi to nechutnalo. Potom posléze na výšce jsem byl spíš konzument kofeinu v kávě než kvality. A ten přerod k té kvalitě přišel potom, když jsem potkal svoji ženu Marii a společně jsme vlastně začali více jako objevovat ten svět. Naše první společné výběrové kafe, které jsme měli, tak bylo v Brně, v kavárně Mité. A byla to káva z Keni od pražiny Double Shot. Mm-hmm. A ten už si pamatuju. A to byl který rok, cca? To byl rok 2012. Co se tehdy stalo? Vy jste se rozhodli, že se chcete kávě věnovat? Nebo jak nastal ten přerod k tomu kafe? Já, když jsem byl taky uživatel kofeinu ještě, tak jsem i tak měl sen jako mít tu kavárnu, protože ta komunita, to sociální cítění s těma lidma, s těma zákazníkama, empatie, tam vlastně jako to ve mě rezonovalo, ale nikdy jsem neměl moc tak jako odvahu se vlastně ani čas jako do toho pustit. Až když jsem teda potkal svoji ženu, tak jsem se dostal k projektu tehdy vznikající kavárny na kole, která ještě neexistovala, ale už měla název, už měla první vlastně jako nějaké návrhy, jak by mělo vypadat a to byl vlastně projekt Cocafe, který tehdy Marek Richtár z Kobly v Brně, Jirka Lux, který má teďka vede účetní firmu a myslím, tam u toho byl ještě David, který má teďka takový jako super cool second hand v Praze, tak u toho stáli a ti druzí dva, Jirka s Davidem vlastně se pak rozhodli, že se budou věnovat jinému podnikání a Jirka mě oslovil, jestli bych do toho nešel a já si plus minus za tak jako 3 až 5 minut rozhodování jsem řekl, že jo. To se celkem málo ví, že Cocafe není projekt od začátku Richarda Maulera, Ostraváka, ale váš. Nicméně to se potom rychle změnilo, vy jste jeli na zkušenou, to tady bylo i řečeno v tom vašem medailonku, na zkušenou do Berlína. To bych možná přeskočil ty roky. Mě totiž nejvíc zajímá to, jak jste se dostali k plánu mít vlastní pražičku, dovážet kafe a pražit ho tady a prodávat. To přece musí být už potom docela z postu baristy na post pražiče a obchodníka velký skok. Jo, bylo to spoustu takových jako zvláštních náhod po té cestě, ale když jsme byli v Berlíně, tak tam jsme vlastně viděli, jak taková pražina funguje. A když jsme se pak vraceli, tak jsme si říkali, že to vlastně asi moc nechcem, protože to je extrémně náročné, je tam strašně moc věcí, které se můžou pokazit. Je to, viděli jsme, jak obrovský kapitál bychom potřebovali na začátek, aby jsme to mohli udělat. A zase z těch let před Berlínem jsme viděli, že kavárnu už taky možná až tak moc nechcem, ale to bylo dál, takže na to jsme zapomněli, vrátili jsme se do toho Cocafe a po tom roce zase jsme zjistili, že vlastně ta káva je to, co chceme dělat.
Ale kavárna to teda fakt není, a tak se pustíme do té pražírny. Tehdy jsme to vnímali jako projekt, který by měl být jako fakt malý, lokální. Chtěli jsme prostě mít jako pár zákazníků. My jsme zkalkulované fakt na to, že tam budeme prostě ve dvou s ženou, že to budeme takhle jako se snažit dělat tady na místě. No ale to jsem pak přesně narazil na to, že ten region tady, ať má úžasné, jako, úžasné místa gastronomické, tak není tak silný. A my jsme vlastně potřebovali mnohem více zasáhnout Středočeský kraj, Brno, Prahu a případně zahraničí, aby jsme ten potenciál jako naplnili vlastně a měli dost zákazníků. To mě zajímá, kolik dneska upražíte kafe za rok a jak velká část zůstává tady v našem kraji a kolik se prodá v dalších krajích České republiky a v zahraničí? Teď budu tak nějak trošku lovit ty čísla, takže nebudu asi úplně 100% přesné, ale ty první, jo, v loňském roce jsme upražili nějakých 55 tun kávy. V letošním roce bychom se měli dostat k nějakým 70. Co se týče toho kraje, kolik zůstane tady, to je už taková těžší otázka, protože to přesně určitě v hlavě nemám, ale myslím si, že to bude kolem třeba 15%. A zbytek republiky je kolik? Zbytek republiky bude přes 50 určitě, protože kolem 30% jde do Evropy a pak další vlastně do světa. Vy se dokážete prosadit i v evropských zemích, kde ta kávová kultura je mnohem dál než tady. Jak se vám to povedlo? No, potom, co jsme zjistili, že vlastně to jako čistě regionální pražírna nikdy nebudem, tak to zamýšlení, nebo to myšlení nás vedlo k tomu, že se nesmíme porovnávat jako s lokálními tedy, ale zkusit jako prozkoumat ten trh, jak vypadá v Evropě. Jaké jsou tam podmínky, jaké jsou tam ceny, jak ti lidi k tomu přistupují, co nabízejí. A k tomuhle jako kdyby srovnávat náš produkt. To znamená, že my od začátku tohohle jako smýšlení jsme se pak dostali k tomu, že jsme se snažili ten evropský trh vlastně nějak jako implementovat do toho našeho podnikání. Řekněte, čím jste přesvědčili kavárníka v Berlíně nebo nějaké jiné metropoli evropské, že ať nebere kafe od svého dodavatele, který to dělá roky a roky a jsou s ním spokojení a je zkušený, a ať veme kafe od firmy z České republiky, kde, jak jsem říkal, ta kávová kultura nebyla dlouho na dobré úrovni. Jak se vám to podařilo? Bylo to pouze cena, nebo jste to dělali tak dobře, že to fakt nakonec uznali? Jsou takové jako tři hlavní pilíře, na kterém my se to snažíme jako stavět. A to je kvalita kávy, je to jako rychlost té vyřízení té objednávky, v co mi ale spočívá jako komunikace s tím zákazníkem. To znamená, že snažíme tam být okamžitě od prvního kontaktu s ním, provázet ho tím procesem, než se stane tím velkoobchodním zákazníkem, co potřebuje a hlavně se snaží jako co nejrychleji odpovídat na ty jeho otázky, protože často speciálně ti menší zákazníci bývají jako zapomenutí, bývají tam jako trošku postrčení bokem, až na ně zbyde čas, tak to my se snažíme jako investovat mnohem více do toho account managementu, než třeba akvizičního nějakého managementu. A ta třetí věc je, my jsme se pojmenovali jako růst společně jako rodina, ale je to přesně tady ten jako account management a je to ta starost o ty zákazníky. Že se jim snažíme dávat vědět, že jsme jako tam pro ně, že se snažíme i vlastně s tím, jak rosteme, tak co nejvíce investovat zpátky do toho našeho společného vztahu. Ten kávový svět je obrovský a těch zemí, které kávu produkují, je mnoho. Vy jste zaměření na určité země nebo na určité zrno, nebo jak to máte v tom vašem portfoliu? To portfolio se mění během roku. My tam vlastně v tom portfoliu máme nějaké 4 kávy, které držíme celý rok, které už máme jako dlouhodobou zkušenost s těmi farmáři, producenty, že nám jsou schopni vypěstovat kafe, které ten rok vydrží na té úrovni, kterou my potřebujeme. A potom v takové minimálně 4 až třeba 8 káv točíme v tom horizontu 3 až 4 měsíců. Kdy vybíráme, vlastně my spolupracujeme s jedním importérem z Británie, který má kanceláři v Berlíně. Tam se taky zase propisuje ten Berlín, protože tam ten kontakt s tou holčinou, co vede tu kancelář v Berlíně, tak jsme získali v těch Elefantech. A od té doby jsme jako hlavně kamarádi a i spolupracovníci v tomhle. Vlastně bereme od nich kafe tam, kde, ono říká tam, kde je sklizeň, ale ono to plus minus to odpovídá tomu, tam, kde byla sklizeň 3-4 měsíce zpátky, než to kafe přišlo do Evropy, než se zkontrolovalo a tak.
Jste říkal, že letos vypražíte 70 tun, to už předpokládám, asi musíte mít skvělé kontakty a skvělou spolupráci s těmi farmáři. Oni vám musí zaručit, že vám to kafe dodají a vy musíte zaručit zase, že ho odeberete. Na jaké úrovni to, ta spolupráce s těmi farmáři je? Může tam kdokoliv přijet a koupit si od nich tunu kafe, nebo to už máte s nimi takhle dohodnuto? My vlastně pořád máme na tohle jako kdyby toho prostředníka, toho importéra. To je společnost, která se jmenuje Falcon Coffees. Je to obrovská společnost, ale zase postavená na neskutečně skvělých principech, kdy oni v těch produkčních zemích mají projekty, mají svoje farmáře, mají producenty, s kterými spolupracují dlouhodobě, roky a roky. Ujišťují se, v některých zemích mají dokonce svoje jako field laboratoře, aby pomáhali těm farmářům vlastně zlepšovat jak jejich ekonomické smýšlení, tak kvalitativní smýšlení nad tou kávou. A my vlastně, i když těch 70 tun zní jako celkem dost kávy, tak pořád v tomhle objemu by to nebylo jako vůbec rozumné si to začít dělat sami. Protože bychom nebyli schopni nikdy dosáhnout takové kvality a zároveň, a co si myslím, že je ještě důležitější, bychom nebyli schopni vrátit zpátky do toho místa, odkud ta káva pochází, to, co tam můžeme vrátit díky tomu importérovi, protože můžeme být jako součástí nějakého projektu, který on financuje. Teďka třeba máme přesně takový projekt, který začínáme v Kolumbii, kdy tam je společnost Siruma, která pracuje zase v té Kolumbii exkluzivně s tím Falconem a my vlastně s $2 z každého kila kávy, kterou prodáme, tak reinvestujeme zpátky do budování sušiček na kávu přímo v tom regionu. Zajímáte se o to, jestli ten farmář, od kterého to kafe berete, jestli ho pěstuje v souladu třeba s fair trade nebo podobnými zásadami? Ten kontakt s těmi farmáři tam je. Co se týče třeba fair trade nebo dalšíma certifikacema, tak na to se tam nehledí vůbec. Protože to většinou jsou tak chudí lidé, krom některých výjimečných jako situací, že pro ně vůbec pomyslet na nějakou certifikaci by znamenalo, že musí extrémně jít dolů s kvalitou. Protože by znamenalo, že musí mnohem větší část té úrody prodat, což když bereme mimo to, tak vlastně selektujou ty defektní věci pryč. Zároveň to znamená pro ně, že často se musí spojit do kooperací se spoustou stovky a tisíce dalších malých farmářů, producentů, aby měli prostě dostatek financí na tu certifikaci. Petře, jak dlouho vlastně Fairtrade, jak dlouho Fathers existuje a ptám se proto, jaký je vývoj ceny kafe, kterou nakupujete? My jsme Fathers založili v roce 2017, první kávy se opražili v roce 2018, takže jsme oslavili 5 let. A vývoj ceny je takový jako hodně jako téma celých těch 5 let rozhodně, protože v těch klidnějších letech to bylo třeba 50% nahoru meziročně. A pak přišly léta covidová, popřípadně válečná, a tam ta cena šla ještě raketověji vzhůru, což je zajímavé, že s tím vlastně přišlo dokonce v tom roce drobné ochlazení některých, ale pouze některých cen. Vlastně zemí, které to měly dobře nastavené už předtím, tak se to jako dalo vlastně skorigovat. Ale je to hodně extrémně fluktuující trh, který je strašně nejistý. Vlastně cenu na tom trhu určuje komoditní trh, sea market, a to je ten jako jakýkoliv jiný burzovní trh. Prostě chvilku je to nahoře, chvilku je to dole. Mě hrozně pobavilo, když jste na začátku říkal, že jste měli jasno po nějakých zkušenostech, že do čeho nepůjdete, je otevření vlastní kavárny. A pak jste na Hochwaldech otevřeli Café Fara, kavárnu, která dle mého, protože jsem tam párkrát taky byl, a dle toho, co oni říkají lidé, tak byla strašně moc fajn, přátelská, byla vlastně v létě byla otevřena i zahrada s možností posezení nějakými jídly. A já o ní mluvím v minulém čase, protože vím, že ji vlastně ke konci srpna definitivně zavíráte, takže by mě zajímalo, proč vlastně ta kavárna končí ve chvíli, kdy fakt je hrozně moc populární a daří se jí. Ten jako jednoduchá odpověď na to je, že potřebujeme více času trávit s rodinou společně, mimo práci. Ten další příběh by byl asi
důležité jako začít tím, jako proč a jak ta kavárna začala vlastně díky té spolupráci teďka s brzo nově uvedeným do funkce otcem biskupem Martinem, kdy to byl vlastně jeho sen, že na té faře se otevře prostě kvalitní kavárna, která má prostě přesah jako i mimo jenom biznis. A tak jsme se po různých cestách domluvili na té spolupráci. Pro nás to byl jako zase takový strašně srdcový projekt, protože jsme se nad kavárnou nastěhovali. Hukvaldy jsme milovali už předtím, protože to je tady v okolí fakt jako jedno z nejkrásnějších míst. Ale otevřeli jsme v roce 2020 a ten začátek jako byl strašně náročný. Takže to, co jsme si mysleli, že se bude dít v těch prvních 2-3 letech, tak se začalo dít třeba až později. A nám se do toho narodilo třetí dítě. Pražírna mezi tím jako vyrostla taky více, než jsme čekali, což je skvělé. Ale my jsme zjistili, že toho času opravdu jako je málo. A ještě to není ve fázi, že bychom jako to mohli úplně upustit, nebo ani že bychom chtěli to úplně opustit a nechat to někoho jiného dělat. Takže tam jsme stáli před možností právě do toho šlápnout na dlouhé roky a rozšířit to, anebo to opustit. Je už nějaký plán, co bude dál v těch prostorách, jestli kavárna bude dál žít pod nějakým jiným provozovatelem, nebo co tam bude dít? Byly tam trošičku takové nejasnosti v komunikaci, jak a co tam by mělo být, takže zatím vlastně to nebylo rozhodnuté, ale určitě jako plán otce biskupa je, aby tam nějaká kavárna dále byla, takže my budeme oslovovat nějaké potenciální provozní kaváren nebo lidi, kteří by jsme si mysleli, že by to mohli vést v tom samém duchu a tak samo, jako jsme to dělali my. Otázka, jestli se to povede, případně kdy se to povede, je nejasná a zároveň jako určitě tam bude teďka nějaká taková pauza, než se to celé zprocesuje. Já vám přeju hodně kvalitního zrna, hodně štěstí, zdraví ve vaší rodině a ať se vám daří. Děkuju moc. Na shledanou. Magazín Patriot dnes natáčí na Velké Žranici a hostem podcastu Gastroscout je Jan Navrátil. Dobrý den. Vy jste před rokem v květnu otevřeli na Landeku restauraci Harenda a já musím říct, že to bylo v době, kdy zrovna moc nových restaurací nevznikalo, protože ten covid docela strhem gastronomickým zamával. A navíc Landek není místo, kde by zrovna byl velký ruch, pokud jde o obyvatele Ostravy, spíš tam jsou návštěvníci muzeí. Jak dneska po roce hodnotíte ten váš majstrštych otevřít novou restauraci v Ostravě? Jak to vidíte? Vidím to pozitivně, jsem rád, že jsme do toho šli. Bylo to samozřejmě těžší ze startu, hlavně tím místem. Ten Landek, jak jste říkal, není úplně nejvíc navštěvované místo. Když tam člověk nejede prostě na výlet, tak jenom tak kolem neprojde, takže ta restaurace má nevýhodu v tom, že jako člověk tam musí dojet. Ale myslím si, že za tu dobu jsme to zvládli celkem obstojně, naučit lidi jezdit za náma. Vy jste si zvolili takovou, řekl bych, složitější cestu. Rozhodli jste se vařit moderně a zároveň vařit klasickou českou kuchyni. Jak na to reagují vaši hosté? Zase, myslím si, že velmi pozitivně, protože to je něco, co tady asi nebylo. Je to taková novinka v Ostravě víceméně. Já si myslím, že v Ostravě jsou strávníci hodně konzervativní a my je nějakým způsobem učíme prostě novým věcem. Učíme je, že svíčková nemusí vypadat po každé stejně a podobně. Dneska v Ostravě existuje řada restaurací, které se honosí, řekněme, nějakým titulem jako luxusní nebo špičkové. Považujete se za jednu z těch lepších restaurací v Ostravě? Nebo kam byste se zařadil? Víte co, já nechci znít moc sebevědomě, ale asi jo, tak jako snažíme se dělat to, co nejlépe, jak umíme a stát si za tím, co těm lidem dáváme na talíř, takže kdybychom se považovali za nějaký průměr nebo horší, tak nás to asi nebaví, takže určitě míříme prostě nejvíc, co to jde, chceme být nejlepší tady a uvidíme, no. Já vím, že vás v počátcích, když se začínali loni, tak vás podpořil gastronom Radek Kašpárek, který je z našeho kraje. Jak se vám podařilo dostat tuto osobnost k vám? Víte co, bylo to úplně o náhodě. Bylo to o jedné zprávě na Instagramu, kdy jsme ho prostě oslovili s tím, že jsme otevřeli něco takového a že až bude náhodou v Ostravě tím, že tady jezdí za rodinou, tak ať se za náma staví. Stavil se, byl nadšený, hnedka to vlastně skvěle zpropagoval na svém profilu, kde vlastně doteďka jsme asi jediná restaurace mimo jeho podniky, o které tam někdy dal takhle jako obsáhlý příspěvek. A
Potom vlastně jsme se hned domluvili na nějakém dalším setkání, kdy přijel s celým týmem z Fieldu, vlastně u příležitosti 100 let výročí Baníku. A zase jsme tam si prohodili nějaké názory, nějaké rady a jako myslím si, že nás to nakoplo solidně. Pokračuje ta spolupráce nějak s ním? Co teď je to takové vyšumělé? Myslím si, že toho má hodně kolem toho nového podniku, co otvírá, a je to teď takové jako zastavené. Setkáváte se s tím, že vám někdy třeba vaši hosté říkají, že je škoda, že nejste třeba v centru Ostravy, že by to pro ně bylo lepší? Setkáváme, určitě. Myslím si, že je to jeden z největších problémů vlastně celé Harendy. Narážíme jako nejčastěji na to, že ti lidi buď o nás ještě třeba ani po tom roce a něco neví, anebo že se jim prostě nechce jet. Jak jsem říkal na začátku, vy jste poblíž Hornického muzea, takže tam předpokládám v létě nemáte nouzi o hosty, kteří přicházejí z toho muzea se k vám najíst. Jsou to ti hosté, které vy tam potřebujete? Ne, absolutně ne. Je to hodně složité. Víte, co tam jde o to, ti lidi, co jdou do toho muzea, tak já nevím, jestli oni si nějakým způsobem myslí, že my jsme spojeni s tím muzeem, že vlastně patříme k sobě, takže oni přijdou třeba, já nevím, o půl jedné na jídlo do plné restaurace bez rezervace a ve tři čtvrtě tam po vás řvou, že v jednu jim přece začíná prohlídka a že jim přece musíte stihnout dát jídlo. Mm-hmm. Jo, takže to je takové nešťastné, ale patří to k tomu, no. I přes to všechno, co jste řekl, tak předpokládám, že Harenda zůstane tím vaším projektem a objektem, ve kterém budete. Vím, že tam vznikly nějaké úpravy na zahrádce, která je poměrně rozšířená. A vím také, že nad tím sálem, kde je restaurace, je další prostor. Uvažujete nějak o jeho využití? Určitě, určitě. Máme v plánu nějakým způsobem vybudovat takové hodně multifunkční prostory, které by šly využívat jak na nějaké, já nevím, svatby, oslavy, klidně i nějaké menší plesy, vernisaže, přednášky, ale zároveň bychom chtěli, ať z toho jde udělat taková místnost pro degustace, abychom mohli tu hospodu vlastně oddělit. Dole dělat to, co děláme vlastně teďka, nějakým způsobem tu moderní českou kuchyni a ten vrch přizpůsobit čistě na takové ty naše vícechodové degustační večery, které jsme vlastně dělávali už od začátku a teďka vlastně jenom kvůli sezóny, tím, že to je úplně nemožné dělat prostě přes léto 8 chodovky, tak jsme to pozastavili, ale chtěli bychom to tak nějak rozdělit na tyhle ty dvě části. To jsou odvážné plány, nicméně já vím, že řada gastronomů, nejenom vy, naráží při realizaci těch plánů, ať třeba je rozšíření provozovny nebo vytvoření dalšího podniku, další pobočky, na zásadní problém. V poslední době já slýchávám ho téměř všude, kde se bavím o gastronomii, a to je nedostatek lidí. Já o vás vím, že vy máte vlastně otevřeno od středy do neděle, pondělky, úterky máte zavřeno, a pokud vím, tak to není proto, že byste si chtěli odpočinout, ale protože na to, aby ten podnik byl každý den otevřený, nemáte dost lidí. Je to tak? Přesně tak. My jsme se rozhodli 2 dny v týdnu zavřít, protože jsme vlastně zkoušeli ze začátku mít otevřené 7 dnů v týdnu, ale naráželo to na kvalitu, protože ne každý člověk, který pracuje v gastronomii, to má rád a dělá to tak, aby prostě vydával na talíř to nejlepší. Takže jsme potom naráželi na to, že vlastně lidé dostávali na talíř dvojí kvalitu, jo, což nechceme. Takže jsme vlastně 2 dny v týdnu zavřeli, protože opravdu se nám protočilo hodně lidí, máme víceméně nějaké inzeráty pořád, do toho strašně moc lidí, tím, že opravdu děláme něco jiného, co v Ostravě není zvykem, tak se nám hodně třeba mladí kuchaři ozývají, že by u nás chtěli vařit, takže my je zkoušíme. Víceméně ještě nikomu jsme jakoby na první dobrou neřekli ne, takže vždycky minimálně dáme těm lidem šanci jako přijít a ukázat, zkusit si tu jednu směnu a potom si řekneme, hele, tak jako úplně ještě ne, anebo je třeba vezmeme aspoň nějak na pár dnů v týdnu, ale i tak těch lidí, co to chcou dělat a umí to, je tady úplně extrémní nedostatek. Řekněte mi, jak děláte ceny pokrmu a pití a vlastně všeho toho, co nabízíte. Hodně lidí říká, že po covidu a po zdražení energií musí řešit doma svoje rozpočty. Zdrahlo hodně věcí, hodně potravin, energie, jak jsem říkal. Setkáváte se s tím ve vaší restauraci, že vám někdo vytkne, že se mu zdá, že to jídlo už je drahé na něj? Samozřejmě. Ale není to podle mě úplně tím, že bychom byli drazí. Když si to srovnám s jinýma restauracemi, třeba v Ostravě, když nepůjdu prostě mimo kraj, které jsou třeba na nějaké úrovni, kam se nějak pomyslně řadíme my, tak si myslím, že jsme pořád nejlevnější. Je to hodně způsobené tím, že si úplně nedovolíme ty ceny vystřelit právě s ohledem na to místo. Ale lidi brblají pořád, no. Pokud jde o tu vaši českou kuchyni, vím, že u vás je šéf kuchařem Adam Cakl, šikovný kluk, který to tam chytil pevně do rukou.
Máte v plánu, kromě té české klasické kuchyně, na kterou jste výborní, dělat třeba i nějaké jiné věci? Nemáme. Já to strašně nemám rád. Já si myslím, že každá restaurace by se měla zabývat nějakým konkrétním spektrem a tady ty myšmaše české, kde si dáte prostě řízek, svíčku, burger a pizzu, to úplně jako nejedem. Takže opravdu třeba v té naší kuchyni vidíte strašně často prvky jiných kuchyní, ale je to jenom to, že prostě fuzujeme Česko s něčím, co nás zajímá, s něčím, co nás baví a jde spíše než o suroviny a chutě, o postupy, o tom, že hodně používáme miso, že používáme ty koji, jakoby tu kvašenou rýži na nakládání masa, takové věci, ale to jsou jenom takové pomůcky, nejsou to vyloženě, jako že by najednou z té naší kuchyně to dělalo asijskou. Po roce 1989 se často stávalo, že restaurace si otvírali lidé, kteří dokázali být úspěšní v jiných oborech, vydělali peníze v podnikání a řekli si, mám rád dobré jídlo, otevřu si hospodu a řada restaurací na to dojela. Dneska bych řekl, že už je toho méně, že už lidé se obracejí na zkušené gastronomy. Jakou vy máte zkušenost, pokud jde o gastronomii? No, vlastně hnedka po střední škole jsem nastoupil do restaurace, vařil jsem a Potom vlastně s covidem jsem nastoupil do potravinářské výroby, kde jsem nasbíral nějaké kontakty, co se týče dodavatelů a farmářů a různých zemědělců a podobně. Takže potom, když jsem vlastně skončil tady v tom, což už mě nebavilo, prostě mi to nenaplňovalo dělat polotovary, tak jsem přešel vlastně zase do gastronomie. Našel jsem prostor Harendy vlastně na internetu, že je k pronájmu a tak nějak mi cvaklo v hlavě, že to může být dobré. Jak se díváte na lidi, kteří jsou samouci, milují kuchařky, učí se sami na sobě vařit a pak si řeknou, hele, všichni říkají, že vařím dobře, já to zkusím, otevřu si krámek, food truck nebo malé bistro. Myslíte si, že můžou prorazit? Myslím si, že můžou. Jako, já jsem taky nemám žádnou gastroškolu, nic takového a myslím si, že se nám celkem daří, ale je to o tom, že to je fakt řehole jako prase, ta gastronomie. To je prostě fakt o tom být někde od rána do večera, neřešit prostě nějaké, jako já si myslím, že kuchař, co dělá, já nevím, 8-hodinové směny prostě neexistuje. To jsou jako ti kluci jsou tam od 8 od rána do 10 do večera prostě a někdo, kdo by tady tohleto nasazení nevydržel, tak si myslím, že to nemůže dělat, což většina těch lidí právě mimo obor nezná, dokud to neskusí. Takže na tohle si myslím, že může hodně lidí narazit, ale zase, čím víc jsou do toho zapálení, tak tím lepší to je a je jedno, jestli jste, já nevím, ekonom nebo vyučený kuchař. Jaký máte názor na tu úroveň gastronomie, která je v Ostravě a našem kraji? Já se tady rozhlížím kolem nás a přiznám se, že jsem hrdý na to, co tady funguje. Ať tady vidím poctivé syrupy Oktarina, vidím tady Hokus Pokus víno naturální, vidím tady Kurník Shopa, ti začali už před hodně roky a jsou velmi úspěšní. Nějak rečeu, karibská kuchyně, je tady Mutant, to je taky stálice, úžasná, Med od Chlebiše a další, řekl bych, špičky toho oboru. Máte podobný pocit, nebo si myslíte, že ještě bychom se mohli zlepšovat jako gastronomie v kraji? Já jsem tady v tom hodně negativní. Negativní? Já si myslím, že Ostrava je úplně v pytli, co se týče gastronomie, že tady opravdu jako není nic moc zajímavého a je to zase tím, že lidi jsou tady strašně konzervativní. Když se podíváte třeba na Prahu, tam se prostě otevře nějaký nový podnik a lidi to chcou vyzkoušet, dají tomu šanci, protočí se tam, prostě ochutnávají to a tady jako někdo něco otevře a lidi jsou k tomu hnedka negativní a chodí do takových těch klasik, ale zase jde to pryč, už se to zase posouvá někam jinam, takže teďka vidím čím dál tím prostě zajímavější podniky, které si právě otvírají mladí lidi, že už se toho přestávají bát, ale je to podle mě úplně jako v plenkách, ta gastronomie v Ostravě. Jmenovitě třeba... Co vás baví? Majdo mě baví, strašně moc mě baví Majdo. Vlastně to je za mě úplně luxus. Hrozně mě baví teďka nějak, já nevím, jak se to jmenuje, takové ty korejské hotdogy, co teďka otevřeli taky. Jako strašně zajímavé věci, které si myslím, že třeba 5 let zpátky ještě by si tady nikdo netroufnul otevřít. Že jsme konzervativní, že se bojíme nových věcí. Určitě. Co zajímavého chystáte v Harendě na podzim, na co se můžeme těšit? Chystáme zase obnovení těch našich degustací, takže určitě se můžete těšit na zatím vlastně z loňského roku naší nejúspěšnější akci, což byly zvěřinové hody, které jsme pojali právě buď 4 nebo 8 chodovým degustačním menu, takže určitě něco v tomhletom formátu a myslím si, že obecně každý víkend budeme točit nějaký jiný druh degustace, budeme to hodně obměňovat. Takže hlavně ty degustace, to je podle mě úplně největší jako lákadlo, co teď zase od konce letní sezony na Harendě začne.
Tak děkuji, že jste přišel do našeho podcastu GastroScout. Pane Navrátile, ať se Harendě i vám je hodně štěstí. Děkuji moc, děkuji za pozvání, vám taky. Třetím hostem našeho speciálu GastroScoutu na Velké Žranici je Robert Chlebiš ze společnosti Medu, medař srdce mi duší. Ahoj, Roberte. Ahoj a dobrý den všem tady dneska do Poruby. Já vás zdravím. Roberte, ty jsi včelař, především včelař. Vím, že i tvůj táta je včelaří. Je pravda, že až vyhynou včely, tak vyhyneme i my? Hele, ono se to říká, ale před 180 miliony lety ty včely tady žily. A přežili tady spoustu věcí, spoustu lidí, spoustu situací a věřím, že ty včely tady budou ještě s náma hodně dlouho. Mm-hmm. Takže nemáš o včely strach, protože občas letí éterem informace, že je kosí různé nemoce, různí predátoři, různé znečištění a podobně. O včely já se rozhodně nebojím. Já mám strach, nebo mám spíš obavy o nás, o lidi, tak jak my se chováme k té přírodě, jak se chováme jeden k druhému, jak se chováme k sobě. Myslím si, že ty včely jsou dostatečně silné a 180 miliony let vývoje jim dává hodně solidní perspektivu k tomu, aby tady byly dál. Poznáš ty podle toho, jaká je úroda medu a podle toho, jak se ty tvé včely chovají, jak na tom to naše životní prostředí, tam v těch místech, kde ty včely chováš, jak na tom je? Musím říct, že před pár lety jsem měl docela velké úhyny v oblasti, kde včelařím, to je kolem naší vesnice v Šlehřovicích. A tam to bylo způsobené nadměrným používáním hnojiv, které používají zemědělci. Co se mi líbilo, tak na to velice rychle, protože ten problém byl celoevropský, reagovala Evropská komise a do roku dokázala zakázat v rámci celé Evropské unie používání těchto hnojiv nebo postříků, které používají zemědělci a ta situace se z mého pohledu zlepšila. Takže myslím si, že tahle situace nebo i zdraví včelstev u nás a v celé Evropské unii není jakoby našim politikům lhostejný, za co trošičku jakoby nechci tady hájit a obhajovat Brusel, ale jsem rád, že si všímají i takovýchto detailů. Hele, jak moc pro tu včelu a pro ten její produkt a samozřejmě i pro její zdraví, jak moc je důležité, na čem vlastně ty včely získávají ten pyl, na té skladbě, jaká je na polích, jaké jsou stromy. Tam se třeba i souvislosti s tím, že jednu dobu bývalo a stále je velké množství řepky na polích, která je výhodná údajně pro zemědělce. Jak moc je to vidět? Je to znát, myslím si, že i, nebo já letos začínám říkat po těch 7-8 letech, co včelařím, že vlastně celková jakoby produkce medu se snižuje nepatrně. Já to je můj jenom takový dojem, já si nevedu přesnou statistiku každý rok, kolik naše včelky jako vygenerovaly medu, ale rozhodně to souvisí s tou krajinou. Ty obrovské monokultury, řepky, případně jiných plodin, jako je pšenice, kukuřice a tak, samozřejmě mají dopad. Tím, že ti zemědělci opravdu se nezajímají o ty louky a věci kolem, tak v podstatě podél těch polích potom není ta přirozená pastva pro ty včely, tak jak byla dřív, jak já si pamatuju ze svého dětství. Jo, já jsem vděčný za to, že mám možnost včelařit i kolem vodní přehrady Kružberg, kde je ochranné pásmo a zemědělci tam jsou povinni hospodařit v režimu ekologického zemědělství. A na té krajině to jde opravdu vidět. Je tam velké množství luk a ta pastva a pestrost pro ty včely je tam daleko, daleko větší a samozřejmě se to odráží i na produkci toho medu, na množství, které my o těch včelech potom máme a ty včely tam jsou v daleko větší prostě síle. Takže ano, příroda nebo okolí pro ty včely má na ně určitý dopad. Aktuálně je celosvětový trend včelaření ve městech, jo, kdy na obchodních domech, panelácích a podobně jsou, nebo na hotelích, restauratéři nebo hoteliéři to rádi taky používají ve světě, tak v podstatě tam se začíná více a více včelařit a je to danou opravdu tou strukturou toho města, které dneska začínají být čím dál tím více a více zelenější. Je tam daleko více jakoby takových lučních částí, tak jako v Porubě, za to Porubu moc chválím, že tady máte dole pod Leninkou vlastně prostor, kde i ty včely v tuto dobu mají nějakou přirozenou pastvu.
Jak velký rozdíl je v tom, když si koupím med od našeho čelaře, třeba od tebe, anebo když ho koupím z supermarketu a vím, že je třeba dovezený z zahraničí, ale zláká mě jeho cena, která může být třeba výrazně nižší? To je úplně jednoduché. Cena odpovídá kvalitě. Jo, ve chvíli, kdy si koupíte med tady z vašeho okolí, tak jednak prostřednictvím toho medu získáváte vy, případně vaše děti, pilová zrna právě z těch stromů a květů, které v podstatě tady kvetou, což zase hlavně u těch dětí pomáhá k tomu, aby neměli v budoucnu prostě alergické reakce na různé pily. Takže už jenom z toho důvodu je dobré dávat dětem med z vašeho okolí. No a pokud chcete ušetřit a dát si medy z EU a mimo EU, kdy vůbec nevíte, odkud to je, od jakého včelaře, v jakých podmínkách to bylo vyprodukováno ten med, jakým způsobem se o ty včely tam starají, jestli používají antibiotika tak jako na Ukrajině, anebo ne. Jo, stačí, když už máme ty antibiotika přece v tom mase, že jo, z těch velkých chovů, tak proč si ho dávat zase ještě i přes ten med. A teďkom nic proti včelařům na Ukrajině, ale jejich legislativa jim to umožňuje. U nás ta legislativa je docela přísná a myslím si, že v rámci České republiky máme velmi kvalitní medy. To, co mě mrzí, je výsledná cena toho medu, který je zase v České republice pořád jakoby velmi, velmi levný v porovnání s tím medem ze zahraničí a i od těch malých jakoby chovatelů včel. Já se přiznám, že mě fascinuje, co ty si všechno s medem a z medu dokázal vyrobit a vyrábíš. Já jsem si kdysi myslel, že med je prostě ve sklenici a sladím si s ním čaj, anebo se pak z těch druhotných dalších věcí dělají svíčky. To bylo tak asi zhruba, to jsem tak myslel, že z medu. Ještě frčili ořechy v medu. A ještě ořechy v medu. To tak zhruba jsem si jako kdysi dávno myslel, že je tak asi stopka, je strop toho, co jde z medu vyrobit. Vím, že ty a tvoje společnost medů z Šilheřovic, že se snažíte poslední roky dělat na bázi medu opravdu věci, které fungují, které skvěle chutnají. Já teďka si vybavím tvoje úžasné nakládané maso s medem, s příchutí medu, medové sajdry, medová zmrzka. Zkus ještě říct dál, do čeho všeho si narval med a funguje to. Děláme medové zmrzliny a medové sorbety. Pečeme spoustu druhů různých medovníků, recepty, necháváme se inspirovat i recepty vlastně ze zahraničí a pak si jenom sami vyladíme vlastně tu chuť na základě těch nejlepších surovin, které do toho můžeme my tady dávat. A co mě docela baví, je to, že dokáži najít spolupráci i s jinými tady malými regionálními producenty, kteří jsou zaměřeni třeba na výrobu čokolády, nebo kamarád vaří ve Vítkově výborné pivo, tak jsme navázali spolupráci a on třeba pro nás vaří medové pivo. Zuzanka z Moon Chocolate pro nás teď aktuálně vlastně vyrobí medové čokolády, kdy jsme si odladili receptury s medem a ty jsou fantastické. A na medu se mi nejvíce líbí to, že je to vlastně přírodní sladidlo, které je daleko zdravější než cukr, ale hlavně je uplatnitelné úplně všude. Jo? Takže tak, no, ale já už nechci teďkom nic nového jakoby vytvářet, protože to je spojeno s neustálým nachutnáváním, zkoušením, než odladíme ty receptury a já potřebuji teďkom zhodit aspoň těch 20 kilo, co jsem za poslední dobu nabral. Díky tomu. Ty jsi mluvil o tom, že se začíná více prosazovat chování včel. Včel jste ve městech, na různých hotelích. Myslím, že i ty tímto směrem jdeš, pokud o tom chceš mluvit. Já si myslím, že bych to mohl tak malinko otevřít. Nemáme totiž ještě podepsanou spolupráci s jedním asi největším obchodním centrem tady v Ostravě, kdy jsme se domluvili na spolupráci v tom smyslu, že budeme příští týden asi už dávat včelstva vlastně na střechu toho obchodního centra a já se na to osobně velmi těším, protože mě to hodně zajímá, jakým způsobem se mě bude včelařit v tom centru města Ostravy. Jak složité to podle tebe je pořídit si včelstvo, jeden úl a starat se o to? Pořídit si včely a veškeré vybavení nic složitého není, jak tomu zapotřebí jenom pár tisíc, možná desítek tisíc. Pokud chcete mít kompletní jakoby vybavení, včetně medometu na vytáčení a podobně toho medu. Nicméně je třeba si uvědomit, že včelstvo je živý organismus, který jen tak jako nevypnete jako počítač nebo tablet a necháte ho někde ležet. Opravdu má to svoje zákonitosti a je třeba se o to starat, tak jak o psa, o kočku,
o dobytek, tak i vlastně o ty včely. Je třeba vlastně řádně pečovat tak, aby ty včely potom nebyly nemocné a nestaly se zdrojem nějakých nemocí právě pro okolní včelaře, kde tam já vidím právě to největší riziko. Ono je trend mít včely, mít vlastní med. Spoustu lidí o tom vždycky hovoří, že je to prostě super, že by to chtěli mít, ale potom ta starost s tím spojená, to je třeba si velice dobře jakoby zvážit. A ideálně se poradit s někým, kdo už ty včely chová, kolik těch pracovních úkonů během té sezóny, a to je od toho března do toho srpna, je třeba vlastně u těch včel vlastně udělat. Tam potom jde stranou nějaká dovolená a na prvním místě jsou ty včely. Proč to tak je? Ty jsi to přirovnal k domácímu zvířectvu, které se musí starat vlastně na denní bázi, krmit. U včel je to podobné? Je to tak nutné tak často? U těch včel to není na té denní bázi, ale je třeba s těmi včely pracovat tak z začátku sezony, ať se to včelstvo plynule rozvíjí do toho prostě maximálního množství až těch 50-60 tisíc včel v tom jednom včelstvu, v tom úlu, aby třeba nedocházelo k tomu rojení, aby potom i ta produkce medu byla pro toho včelaře smysluplná, protože když vám v tom květnu se ty včely vyrojí a zůstává tam menší polovina, ani ne, tak v podstatě ani nemusíte z toho včelstva žádný med v podstatě mít a nedává to smysl. V těch dalších měsících potom je třeba dělat i opatření proti různým nemocem, proti tomu kleštíkovi, který je parazit vlastně a oslabuje to včelstvo, které potom zase díky tomu může uhynout. Takže je třeba se o to starat i z tohoto pohledu. No a pak v srpnu vlastně včely už se připravují na zimu, je třeba je zakrmit a případně i proléčit tak, aby ty včely mohly zdravě přezimovat. Když těm včelám pravidelně chodíš a už tě znají, i tak se tím může stát, že tě pobodají, nebo už to nebývá? No, do toho slunovratu, což je někdy koncem června, ty moje včelky jsou úplně boží. Já tam chodím takhle v triku, v bermudech, pracuju s nima a je to úplně v pohodě. A můžu si hladit jak ovečky na pěvině a jsou úplně v klidu. Ve chvíli, kdy se to přepne a je slunovrat, blížíme se k té zimě, tak ty včely si začínají daleko více prostě hlídat ty svoje zásoby a jsou daleko více agresivnější, bodavější. Oni dokonce i mezi sebou jedno včelstvo dokáže prostě napadnout druhé, takže tam je daleko větší pozornost vlastně na to přijetí a jejich přirozenou ochranou právě bývá to, že vás ta včela bodne. Takže tomu nevyhneš ani ty? No, nevyhýbám se tomu i přesto všechno, že vím, že to tak je, tak minimálně nosím tu včelařskou kuklu, vůbec nepoužívám rukavice. Já jsem takový sadomasochista, asi jsem zjistil, protože minulý týden, jak jsem byl u včel, tak jsem dostal za jedno dopoledne asi 30 žihadel a ono to fakt bolí, jako jo, to fakt bolí i po těch letech a ještě když to dostanete do prstů a na konečky, kde je to velmi citlivé, tak fakt to bolí. Já jsem tam naposledy řval v lese jak nějaký blázen bolestí a fakt jsem nadával, ale to k tomu patří. No. Já si to užívám i tady z této stránky. Tak poslední otázka, už ti uletěly včely? Jo, moc krát. A jak to řešíš? No nějak, no, musím počkat, až ta matka, která zůstane v tom úlu, znovu v podstatě se stane tou královnou a to včelstvo se do příštího roku dostane do té síly. Roberte, díky moc, že jsi přišel do našeho podcastu GastroScout, do našeho speciálu na Velkou Žranici. Ať se tobě i tvé rodině a tvým včelám daří a firmy medu taky. Děkuju moc za pozvání, mějte krásný den a nashledanou.